Takže dobrý večer. Dneska tady máme Přemka s krásnou sbírkou zajímavě tvarovaného bílého křestu. Dobrý večer, já vás zdravím, dámy a pánové. Co dneska budeme dělat? Aparátů. Dneska si uděláme polívku. Tak, takže dneska se tady vrhneme na křestové veluté. Takže minule jsme pracovali se zeleným křestem, který jsme blanírovali v osolené vodě. Dneska pracujeme s bílým křestem a ten potřebuje trošičku s tím potřeba pracovat trošilinku jinak. A my si ho budeme dělat polívku, kterou uděláme tady z těchto zadních částí, ale pořád já do té polívky nechci mixovat tohle to krásný, já si to ulomím, schovám si to a tohle to budeme blanžírovat v takové várce, která bude s octem, s cukrem a se solí. Dobře, takže teďka budeme používat ty v uvozovkách dřevnaté části, které ten člověk dostane, když to tak jako odlomí. Ano. Tak křest máme očištěný a zapamatujte si tyto krásné hlavičky, protože je co, Přemku? Budeme ještě potřebovat. Ano. Někdy v budoucnu. Kateřino, líbí se mi. Že přemýšlím, jako by to bylo moje. Ano, jak kdyby to bylo vaše. Tak, ty konce z toho křestu, tak máme pokrájený. Spousta lidí právě dělá tu blbinu, že ty konce vyhazuje. A je to škoda, právě že si počkejte ve chvíli, kdy se vám to nakumuluje, tak to použijte. To je přece logické. Tak, to jsme na tu slaniny, co tady mám zbytek. Tak si jenom pokrájím. Trochu si porestu a budu mít sílku. Dám si tam ten křest. Dám ten kartu. Teďka zarestuju, ale nechci to moc nabarvit. Chci ho jenom jako spíš tak jako si spotím. Třeba si dám trochu česneku. A solem. Tu cukru. Volte dost. Předtím tam bylo trošku soli. Sůl, cukr. Jestli máte smíchu tymiánu, můžete tam prdnout trochu tymiánu. Cukr a teď třetí hodně důležitá surovina. Nebo chuť, co se váže na křesty, jako je kyselost, takže tam dáme víno. Na srdce pláče. Zredukujeme. Parmezán. Já to musím přidat hnedka do toho základu. Vždycky, když máte parmezán, tak máte i tuhle tvrdou kurvu, kterou spousta z vás vyhazuje. Ale pořád, nevím, té kurce, která je tvrdá, tak je v tom hrozně moc chuti. A já, než abych to vyhodil, tak já to takhle skrojím. Nakrájím si to na nějaký menší kousky a dám si to do toho vyvařit. Krájím si to na menší kousky kvůli tomu, aby se mi to rychleji rozvařilo. A pokrájím. Zažívat tyhle ty kousky, které jsme si nakrájeli na cca 3 cm, důležitě všechny byly jak však stejně velký, tak si udělám do várky. Mám tady vodu, dám si do ní ocet, dám si do ní cukr a osolím si. A je důležité, aby ta várka jako hodně slad, hodně dochucená, jako silně, silně dochucená. A pak když ho ochutnáte, tak vám to jako nechutnalo, přišlo vám to strašně jako kyselu, slano, sladký, ale chvíli, kdy to v tom vaříte, tak ten křest si vezme pouze to, co potřebuje a má to pak krásně dochucené. Blanžírovat ten bílej křest, mám perci vodu nebo tu várku ochucenou, z prudka zavaříme 2, maximálně 3 minuty, pak to slijeme
A tenhle jsem bílej chřest, pokud ho budete hnedka používat, tak ho nemusíte úplně dávat schlazovat do ledové vody, protože on vám nějak jako nezhnědne, když ho dobře uvaříte, tak vám nezhnědne, nějak nezoxiduje. Máme tam vývar, svařujeme to, chceme ten vývar svařit na půl, aby to zesílalo pěkně. A co je důležitý, že v tuhle chvíli, kdy jsme nám dali ten sýr, tak je potřeba to hlídat a sem tam s tím zamíchat. Protože automaticky ten sýr se vám dostane na dno a může se vám chytat, abyste to nespálili. Tak vždycky jednou za čas si to pěkně promíchat. A teď přidáme. Máme uvařený ten chřest, já jsem dal jenom kapku oleje, teď je krásně lesklý. Trošku mám uvařenou, teď si ji vymixujeme, všechno to nalijeme do termáče. Minimálně zase 3 minuty, aby se to opravdu krásně rozmixovalo. Spousta lidí dělá to, že to nedomixuje úplně, vytáhne to dřív, než by mělo, a potom ten krémný, krásný, krémový hlavně. A polívku mám vymixovanou, má skvělou konzistenci, teď je důležitý. Ještě dochutit, mám trochu dosolovat. Přidáme kyselé dost, tam trochu dosolíme, možná trošku cukru, ale jinak za mě skvělá, je tam hrozně dobře cítit ta slanina. Ale co je důležitý, tak ještě předsedíme. V termomixu, a když někdo nemá termomix, tak tyčovým mixérem nebo čím? No, tyčový mixér není už tak jako účinný, já už ho spousta lidí používá, ale on je spíš na takový zakončení, na zašlehání, ale vy potřebujete opravdu silný mixér, který vám vyšlehá prostě buď krásně hladký pere, ale potřebujete prostě nějakou silnou mašinu. Předsedíme co nejlépe přes jemný sítko. Který máme?